Láhněte si, vyzlečte se. Počkáte, to je součást toho pohovoru? Blahoželám, a tebe těž máš novou sestričku. Vy to nevidíte? Je to jej člověk. Přišla si mi vrátit peníze. Je strašně zle. Právě nám odkletli grant. Nepoletím do Tronzo. Kolik roboty a ty ma v tom chceš nechat samo, lebo sa bojíš lietať. Ako pro Vánoc? Perfektně. Já jsem vás viděl. Čo ty žádli, že si vybral zrovna mě? Nemocnica. Vo štvrtok o 20:40 na Jojke.